Technologické centrum Hradec Králové připravilo na celé jarní prázdniny pro děti velmi zajímavý program. V rámci akce Jarňáky v technologickém centru si mohly děti například prostřednictvím virtuální reality vyzkoušet jízdu na horské dráze nebo se detailně seznámit se stavebnicí Bofin. Tohle to třetí stanoviště je stanoviště v rámci technologického centra připravený na stavebnici Bofin. Vybrali jsme ji tady jako jednu z možných variant, kde teda dětem ukázat, jak vůbec vypadá jednotlivý komponenty například v dobíjecích stanicích, ať už to jsou kondenzátory, připravujeme na tom, že uvidí odpory, ale taky, co je proud, co je odpor, to znamená, my jim říkáme jednak tohle z toho a taky si ty projekty můžou sestavit. Dneska na dotaz dětí, kolik jich sestavili 3-4 projekty a samozřejmě budeme vítat i zítra, pozítří, že si postaví i další. Součástí akce byla i práce s inteligentním minirobotem Ozobot, se kterým děti hledali cestu bludištěm. Akce se těm nejmenším i těm odrostlejším velmi líbila. Byla jakože taková trasa na papíře a oni podle ní jezdili a byly tam takový barvy a vždycky oni ty barvy přečetli a podle toho něco udělali. A pak třeba na tabletu, tak tam se dalo naprogramovat, že ještě třeba tancovali nebo tak. Tak mně se asi nejvíc líbila ta virtuální realita. A tam jsem si zkoušela vlastně jet na horský dráze, kde vlastně jsem se jakoby mohla zamotat, že jsem vlastně malo spadla. Jakoby. Elektronický projekt technologického centra vzbudil velký zájem a během jarních prázdnin ho absolvovali desítky dětí z celé východočeské metropole.